dneska Strmekla, vítám jsme na nové videa, tady je fajné. A jo, tohle je video o další, nebo nevím, prostě, to je další video o Capturing Siren Head, jo, to už každý zná, tady tu sérii. A jo, tady to je ten poslední díl, sice v minulém díle jsem slíbil čtvrtý, ale nevím, o čem by stejně byl, tak to prostě bude. Jo, a chtěl bych v tomhle díle se podívat, jak vypadá Siren Head v Nightmare modu. Jo, tady vidíte, jako, že jsem si už udělal pár killů, mám taky hodně spoustu coinů. A tady, pak mě tady překvapil tento shop. A mě překvapilo tady ty hodinky. An effective distraction for Siren can go off at a set time. Což je celkem dobrý, protože v minulém díle to jako, kdybych našel nějakou bodku, tak jako bych ho takhle jako nalákal, aby šel přímo k nám. Ale neříkám, jako kdybych to nenašel, tak já neříkám, jako že bych to dohrál tady to, protože tady to je jenom taková jakože zkouška. Jo, nic neočekávejte, že tady to bude jakože hunting. Pokud něco bych našel, tak možná bych to jako zkusil, ale asi bych to jinak neudělal. No, tak asi si tady to koupím, protože mám coinů dost, takže push race. A jo. A block scrollu asi ne. Cože? This item costs more Robux than is available to push race. Please leave this experience and go to... Co? Kámo, to je jaký businessman, ten týpek, který tady to vytvořil. No nic, asi dáme start. Doufám, že to bude stát za to. Ok, měl bych mít sebou ty hodinky. A jo, tak je mám. Ok, nebudu to nějak jakože dál zdržovat a jdeme jakože rovnou k té věži. Jo, protože... Jo, tady to bude prostě... Já se jenom kouknu, jak moc jak jsem prostě mu chci dát nějakou setívku, jako nějaký ten velký chodící sloup, nebo chodící strom, nebo já nevím. Jo. Prostě, já nevím, jaký je v tom rozdíl, protože mi přijde už celkem agresivní i hnedka na tom easy modu. Ale mi se... Já nevím, jestli bude kácet strom jakože o 106, prostě kámo, takže... Jo, a tam to je. Tak já tam i hned půjdu. Tak jo. Se kouknu. Jo, tady žádné budky nejsou, ale doufám, že to aspoň toho chodícího stožára můžu spatřit. Jo, lidi, a už jsem ho spatřil. Tamhle je. Hej lidi, on jde směrem sem? Je super. Šet. Věc. To je všechno. Jo, pojď sem, kámo, pojď sem. Jo, pojď sem. Pojď. Jde směrem sem. Ok. Už tam překáží ty stromy. You can be alone, kámo. Hej, kámo, to je celkem velký sekač, kámo. Tam vidím.
by mi musel už spatřit, ne? Hej, proč odcházíš? Já tě chci vidět. Pojď sem. Když nevíš, co máš dělat, tak aspoň můžeš přijít sám, ne? Pojď, já se tě nebojím. No. Tak to byl celkem pěkný scam, protože jsem vyhodil asi peníze za nic. Ale prostě počkám tady první noc, jo, když je tady to nightmare, tak to znamená jako, že mě musí spatřit jako hnedka aspoň tu první noc. Já pořád vidím, jak je v pohybu, ale jako je celkem blízko. Pořád je to něco lepšího. A proč slyším, že chodím po trávě, když nejsem na ní? Hej, nejlepší by bylo, kdyby tady to počasí bylo takhle, jako, nebo tento čas by byl takhle pořád. Vidím, jak tam chodí. Tak asi div, že nikdy nepokácí ten jeden strom. Vidím, jak se hejbe. Takže to je v podstatě random. Já jsem měl teorii, že on vždycky chodí zigzagem. A jeden strom právě, že spadl, no výborně. Ale jako vždycky, takže... Kámo, kolik stromů musí pokácet, to tolik nemusíš. Je, takže tam stejně nikdo není. On borec prostě chodí na random. A už tady nebudou žádné stromy, tak prostě borec. Co s tím on prostě udělá? Úplně screwed. Oh god. Ale dám tomu takový jeden den, jo, protože nechci, aby teď to bylo zaš tak dlouhé video. Protože... No tady no. Tak jo, lidi, už se rozhodnilo. Už možná ještě nějak potkám, ale... No. Tak. Tak lidi, tohle se bude konec tohohle videa. Takže se mi ho ani nepodařilo chytit. A taky jsem byl skimnutý o... kolik to je coinů? 240 coinů. Což je strašně, ale strašně moc. A... což mě fakt naštvalo, že tady to je v podstatě insane mod. Nebo tady to je nightmare mod. To je... kámo, on vůbec ani po mně nešel. Čekal jsem jako, že bude mít vyšší rychlost, pak já nevím, tak vyšší, já nevím, prostě kámo, že bude kácet stromy o 106, i když to jako celkem dělal borec, ale čekal jsem, že se mě i hned spatří jakože na rychlovku, jakože prostě, že nechodí, ale rovnou, jakože utíká, což se nestalo. A kvůli tomu se s vámi tady chci rozloučit, tady to je konec této série, 4. díl už nebude a nikdy nebude. Tak jo, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like, odběrně se s tím zvonečkem, jak já rád říkám, a bacon. A jako na rozloučenou si koupím blok z kolu. Tak. No tak aspoň 2 blok z kolu, no. Tak čau. Infinite power, infinite power, infinite power.